Říkám vám to už po desátý. Naše prostředky jsou omezený. Nemůžeme vám bohužel pomoct. Už nevolejte, je to naprosto zbytečný. Sbohem. To je hrozný, jak jsou lidi drzí a neodbitní. A vy jste kdo? Phil Madison. Předseda nadace. Uvolněte se, slečno Hardingová. Pokrčte nohy. Žádné prudké pohyby. Tak, uvolněte se. Ne, já myslím, stačí dole. Dovolíte? Tady? Tohle. Co vás ty zavolala? Slečno Hardingová. Počkejte, pane. Dobrýte. Gastrointestinální obtíže nejsou můj obor. No tak. Phile. Phile. Hned jak jsem tě poprvé uviděla. Slečno Hardingová, pokud ještě cítíte nějakou bolest, postarám se o to, aby vás vyšetřili na naší klinice. Třeba hned. Co to znamená? Že jsem neshledal žádné zvláštní obtíže. Kolega specialista možná bude úspěšnější. Ne, prosím vás, ne. Já si potřebuji zavolat. Já totiž... Ano, musím se omluvit. Dnes večer jsem měla být na kosmetice. Ovšem, v takovém stavu... Mohu. Dovolíte. Pevná linka. Je u zadního vchodu. Děkuju, Phil. Salon Nancy Bonhamové. Dobrý večer, Hardingová. Ráda bych se vám omluvila. Byla jsem k vám objednaná na dnešní večer, ovšem přišlo mi do toho něco naléhavého. Ano. Určitě. Zavolám a přeobjednám se. Díky. Mě nenaleješ? Velmi rád. Vodu? Abyste mohla řídit. No tak, Phile, já vím, že jsi doma sám. Slečno Hardingová. Doporučoval bych vám pobyt na čerstvém vzduchu. Co nejdřív. Takže další. Další blb, který mě chce ničit. Pro kterýho jsem vzduch žil!
ne, já se ničit nenechám, rozumíš? Nenechám! Slečno Hardingová! Měla byste se dát co nejdřív vyšetřit. Děkuju za radu, ty. Impotente! Slečno Hardingová! Kdo vám dal právo nahlížet do smluv a účtu na dace? Smysl pro povinnost, pane řediteli. Říkal jste přece, že každou iniciativu vítáte. V tom případě budu o vašem skandálním chování informovat ředitele nadace, doktora Medisna. To udělejte. Já už jsem totiž Fila včera večer u něj doma o poměrech v nadaci informovala. Myslím, pane řediteli, že mu budete muset hodně věcí vysvětlovat. Rozumíme si, že?